Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u další recenze. No a dneska se podíváme na do obchodu, do nabídek, kde se nám objevil nový prémiový tank. Ten tank není úplně nový, byl na něj event. Dal se už, myslím, jednou koupit nebo padal z nějakých beden, bůh ví co všechno. Každopádně dnešní recenze se bude věnovat stroji T-28 Concept, americkému sedmičkovému stíhači tanků. Do nabídek nám přidali Revalorisečko a Koncepta, ještě krásně výhodnou nabídku, 15 míst za 2500 goldů. Vy, co přemýšlíte nad kupí Revalorisečka, recenze na tento stroj už u mě na kanále je, takže stačí jenom vyhledat. No, ale na tento stroj ještě recenzi a svůj pohled nemám, takže se na to rovnou vrhneme. Je to teda sedmičkové TDčko americké, který je dost unikátní svými vlastnostmi a tím spojený i playstylem. Když se koukneme na ty charakteristiky, které jsou tadyhle takhle, tak asi první věc, která nás zajme, tak jsou taky pancíř, pancíř zepředu. Tento stroj se hraje na pancíř. Samozřejmě je to dost relativní, ale o tom se pobavíme v průběhu tohoto videa. Co se pancíře týče, zepředu máme 230 mm a hodnota 230 mm platí o tomhletom spodním plátu. O efektivních hodnotách pancíře zepředu, protože tento stroj opravdu stojí za zmínku, kam ho střílet a kam ne. Tak jenom tady je těch 203 mm, na bocích je 101 mm a záda mají 50. Bacha na ty záda. Jsou penetrovatelný hečkama, není to takový problém. Tak. To pancíři tohoto stroj. Takže. Je to velmi jako tvrdý nepřítel, pokud potkáte šestky. Pokud potkáte šestky nebo nějaký sedmičky, T43, něco takového, který ani s goldama nemají přes 200 mm penetrace, tak budete králové. Pokud, za předpokladu, že neví, kam vás střílet. Těch 203 mm je pouze tady a vidíte, že to je v podstatě rovný plát, je tam malinkatý úhel, ale když proti tomu stroji budete stát a budete střílet semka na ten spodek, tak nad nějakých 205-206 mm se nedostanete. Takže pokud nemáte stroj, který probije tuto část, kam teda ten stroj střílet? Bohužel pro řidiče těchto strojů a bohu díky pro nebohé tančíky bez penetrace, kteří proti tomuto stroji čelí, tento stroj disponuje spoustu weak spotů. Asi první, který vás hnedka práskne do očí, tak jsou tyhle ty kulometné věžičky, jedna je na každé straně. Jejich efektivní hodnota, pokud se budete trefovat někam do těchto míst, to znamená přímo takhle kolem toho kulometu, tam nějakých 120 mm, pokud budete střílet sem do tohoto bílého, do této vypouklé části, tam je kolem 150, takže tam není problém penetrovat, to též platí na druhé straně. A tento stroj má tři kopulky, všechny tři jsou normální hitbox, takže všechny tři se dají trefit a všechny tři kopulky mají po 60 mm. Ovšem jsou dost malý, na nějakou větší vzdálenost může být problém trefit, takže spíše jistotka jsou tyto kulometné věžičky po stranách stroje. Tento tank má strašně zajímavě vypadající jakoby superstrukturu, trošku to připomíná britský ATčka, kde je vlastně to dělo zapuštěné přímo do té superstruktury a vidíte tady veliký kruh, to je z toho důvodu, že tento stroj má úplně neskutečný odměr děla. Tento stroj vyklopí to dělo do strany až nějak, já to zkusím nějak odhadnout, takhle, když máte ten stroj na bok, tak to dělo může vytočit do strany. Na čem se hodně zakládá playstyle s tímto tankem. Takže vaším úkolem bude ne stát rovně k nepříteli, jako tvrdý I, ale využít ten velikánský odměr. Představte si, že takhle teďka dělám kolmou
přímku, že teďka myší dělám kolmou přímku a bude to zeď nějakýho baráku. Takhle, takže vy vyjedete spoza toho baráku, to znamená, že uhlujete spodní plát, natočíte dělo, tahle ta kopulka je dávno ještě za tím rohem a vy můžete střílet. A když to budete dělat správně, tak nepřátelé budou mít velký problém s vámi cokoliv udělat. Ovšem, pokud nepotkáte osmičky. Tento stroj je takový ten klasický, je to skvělý na šikanování šestek a sedmiček, jakmile se proti osmičkám, ještě horší třeba proti nějakým unikumům nebo klukům, který jezdí i suny, tak bohužel neuděláte takřka vůbec nic. Tedy na to si určitě dávajte bacha. Stroj má ještě dost málo HPček, 1000 životů je fakt málo. S trochou smůly vás může one-shotnout derpový skučko i suna, nebo všechny tyhle ty velký díla při penetraci héčkem. A jakože na ten zadek to není úplně problém trefit a hlavně penetrovat. Co se týče pohyblivosti, tak je všem asi jasný, že jenom podle názvu T28 HTC, to je Heavy Tank Concept, tak je to vlastně předchůdce, dá se říct, normální T28. Nějaká nepatrná podoba tam je. Playstyle taky dost podobnej, všem fakt je potřeba využívat odměr toho děla, to si potom ukážeme v replayích. Tak pohyblivost tohoto stroje nebude nějak uchvatná. 29 km za hodinu maximálka, není to vůbec špatný, stroj těch 29-30 jede, má relativně, je to hodně relativní, docela silný motor, 1100 koní s velkým benzínem a s akcelerátorem motoru. Stroj váží krásných 70 tun, takže když se třeba proti vám rozjede špic a vyjedete proti němu, můžete se, jako máte zaručeno takových 700 ramem. Jak ten motor je desítkovej, což je jako hodně slušný. Je tam nějakých 12,5 koní na tunu, to znamená 11,5, 12, 12,5 koní na tunu, to znamená, že výkon toho motoru je dostatečný, ta maximálka to teda trošku brzdí. No a rychlost otáčení celého tanku je 23 stupňů za sekundu. Může se to zdát dost málo, ale vy jak máte ten velikánský odměr, tak dost negujete to pomalé otáčení toho stroje. Takže když se vás bude obtáčet nějaký pomalejší tank, tak vy budete schopni ho stíhat díky tomu šílenému odměru toho díla. Jinak toto video natáčím na kontributorském účtu, to z toho důvodu, že tento stroj ještě nemám u sebe za cenu 6000 goldů. Je to asi docela zajímavý tank, ačkoliv je to spíš takový for fun a stále přemýšlím, jestli za ten stroj dát těch 6000 goldů nebo ne. V mém případě by to teda ještě bylo to lítě za tu kamufláž, ale rozmyslím se. A než se rozmyslím, tak abych vám mohl recenzi na tento stroj přinést hned první den vydání tohoto stroje do obchodu, tak to natáčím právě na kontributorském účtě. Tak, veliká slabina tohoto stroje, nebo dvě velikánské slabiny tohoto stroje, je dohled, jehož basic hodnota činí 240 metrů, což je extrémně málo. A potom taky deprese toho děla. Ten stroj má depresi pouze 4,5 stupně. To znamená, že jakýkoliv malý kopeček, jakákoliv malá překážka, jakákoliv malá elevace terénu vám znemožní střílet na nepřítele. Takže na to je potřeba si dávat opravdu velký pozor, co se týče elevace nebo sklopení nahoru, tam je potom 15 stupňů. Tento stroj svým způsobem bude využitelný i na nějakých kemperských pozicích, ačkoliv ten playstyle, díky tomu odměru toho děla, ten pancíř a taky to dělo, tomu moc nenapovídá. Tento stroj je prostě na close combat a prostě pokud budete mezi šestkama nebo sedmičkama, tak můžete jít dopředu a můžete mlátit. Stroj disponuje 105 mm dělem, který má necelý 6 stran za minutu, to znamená, že nabíjíte něco málo přes 10 sekund. Podle mě docela slabá penetrace, 181 mm, přece ano, je to sedmička, takže 171, takže 181 je dostačující, ovšem proti některým osmičkám vám to už nebude stačit a budete muset nabít ty goldy, které jsou typu APCR a disponují 224 mm průbojnosti, což už vám stačí na probití všeho na týru 8, co potkáte frontálně, včetně takových těch tvrdých tanků, relativně tvrdých, jako je třeba
AT15, jako je IS5, IS6 a takovýhle věci. 53 na Hčku, je to fajn, když potkáte špice nebo něco takového, plácnout tomu za 400 plus, ono to tomu DPMku docela dost pomůže. Jinak to DPMko je dost slabý, není to ani 1800, což je fakt málo. Alfa 310 na APčku, 260 samozřejmě snížená, na CRku 400 na Hčku. Rozptyl, neboli přesnost metru na 100 metrů je 0,367, to znamená, že i při plném zaměření ten kruh není úplně malej a právě proto nedoporučuji úplně si hrát na odstřelovače, protože nebudete efektivní. Ten stroj má tendence netrefovat, má tendence, že mu padají rány. Není to úplně to pravý ořechový. Nicméně čas zaměření je po boostnutí dosa slušnej, 3,6 sekundy, podle mě úplně v pořádku hodnota. Co se vybavení týče, zvolil jsem samozřejmě nabiják, abych rychleji nabíjel. Dál jsem zvolil obranný systém, protože tento stroj má tendence dostávat z boku spoustu členů posádky a dost moduly, má cenu dostávat hodně, myslím si, že do kopulky tady je velitel, takhle z boku je nabíječ, protože ten stroj má dva nabíječe, že do této modré části jsou nabíječi a ze zadu motor samozřejmě, ten motor je tady přímo vidět pod tím průduchem chladiče, takže, nebo on to bude spíš asi vejfuk, ale to je jedno. Takže proto jsem zvolil obranný systém pro vlastně zmenšení rizika nějakých kritičáků. Optiku chci aspoň malinko zlepšit těch šílených 240 metrů, což je fakt hrozně málo. Akcelerátor motoru, aby byl můj tank trošku výkonnější. Dále posílený pancíř. To proto, abych trošku zlepšil efektivní hodnoty a celkově i nominální a o to víc efektivní hodnoty pancíře, že se pak dostáváme třeba na nějakých 250 mm, to je na tom plátu při naúhlování, 250-260, což už je docela slušný a dá se s tím docela i stotožnit. Mám tady obě vylepšení na zaměřování, protože to zaměřování v základu je dost špatný, přes 4 sekundy. Nástroje, abych rychleji opravoval, protože když píkujete z pozarhu a dostanete pás a už nemáte opravy, potřebujete se rychle opravit. Není tady prostor pro to být treknutý. A pak systém doručení doplňků, protože když máte delší trvání adrenalinu, nezaručí vám to žádnou ránu navíc a proto je lepší snížit cooldown adrenalinu. Myslím si, že nějak úplně v pořádku. Tak, posádka nás tady nemusí úplně zajímat. Myslím si, že to je v celku nepodstatný. Co týče zásob, mám tady velkou plechovku koli, neboli velký žrádlo, abych zlepšil atributy stroje, pak vylepšený palivo, abych byl ještě trochu pohyblivější a ochrannou sadu ze stejného důvodu, jako tam mám ten obranný systém. Spotřebáky, klasika, obě opravy a adrenalin. A co se munice týče, stroj disponuje 60 kousky a můj ammo setup činí 35-25, podle mě úplně ideální. Má to docela drahý APčka, takže tento stroj na vydělávání nebude úplně pravý ořechovej. Dost drahý goldy, takže proti osmičkám, když budete muset goldit E, nebudete příliš mnoho vydělávat. Což ještě ani k tomu nepřispívá nějak, že koeficient výdělku tohoto stroje není zdaleka tak vysoký, jak by asi mohl být. No a dostáváme se k té legendární kamufláži. Takhle vypadá ten stroj, třeba s normální americkou kamufláží, která se mi tam, by the way, hrozně moc líbí. Každopádně máme tady možnost si koupit za 1070 goldů kamufláž nezávislost nebo independence. Tento stroj se prodával v balíčku spolu i s T-34 independence, že vám konec konců můžu ukázat, že ty stroje právě jsou ze stejného setu, jo, že prostě úplně stejné barvy, stejný odstíny barev, skoro stejný motiv. Takže pokud jste sběratelé a máte T-34 Independence, což je stroj, který já nemám a hodně bych ho chtěl, protože normální T-34 je hodně slušný stroj, ačkoliv v dnešní metě trošku outdated, ale furt má svoje místo a furt je to brutální credit maker, tak já mám pouze tu standardní T-34 1776 neboli Independence, nemám.
a tento stroj, tyto stroje spolu tvoří jako pěkný set. Každopádně takhle vypadá pak ta kamufláž a vypadá docela, docela dost hezky. Takže já teda, jelikož nemám dopředu připraven žádný replaye, protože ten, na tomto stroji, ale zatím, co jsem hrál, má na něm 4 bitvy do 2300 damage, takže třeba kví 2000 tam budou udržet, tak se pustíme hnedka do bitvy, nebudeme to nikterak zdržovat. A pokusím se vám ukázat správný gameplay s tímto strojem, to znamená, že potřebujeme dostat dobrou mapu, potřebujeme dostat dobrý matchmaking. Tak, tohle je zrovna mapa, která není úplně dobrá, protože je dost otevřená. Ideální scénář pro tuto mapu je mít prostě nějakou koridorovku, Himmelsdorf, Perlu dynastie, co tam ještě by mohlo být. Prostě takový ty koridorové mapy, kde máte i ideální města, nějaký baráky, Middleburg například dole ve městě a tak. Takže já pojedu, nepojedu tam na metka, protože tam bych byl otevřený, pojedu sem do toho, na ten střed, vidíte, maximálka 29, úplně v pohodě, 10,2 reload a tady ten šílený odměr toho děla. Vy koukáte prostě do strany a je to sice blbost, ale pro mě je ten odměr dost velký fun faktor. Je to něco, co žádný stroj ve hře nemá, minimálně ne tak extrémně. Ano, vím, že ATčka mají podobně brutální odměry, nicméně ne 30 stupňů, nepletuli se. No a tadyhle teďka mám docela easy farmu. Bohužel tady jsem neprobil to ISko. Snabiju adrenalin. Vidíte, že se budu se uhlovat, aby můj ten přední plát nebyl rovnej. Bohužel tady mi padl Laurel do toho ISka. Stále jsem nauhlovaný. Vidíte, že i pod tím úhlem stále koukám na ty nepřátelské tanky. Cinká mě AT7, má stokový dílo podle toho, že do mě cinkl 160 damage, na to pevně díle má alfu 190, takže to je dobrý si všímat takovýchhle drobností. To AMXko tamhle jaksi asi afkuje nebo něco takového, takže já si doměřím hečko do boku, bohužel jsem misnul. Tohle je to, o čem jsem se bavil, že to dělo má někdy tendence netrefovat rány, které by trefovat měly. Ránu do derpovýho sučka bohužel nestihnu. Tadyhle zkusím ráno do špice, hečko, stál tam, tady jsem trefil, penetroval určitě. Vidíte, že to otáčení je fakt pomalý, ale díky tomu odměru toho děla, když se vás bude něco obtáčet, tak to nebude mít vůbec jednoduchý. Tak a tohle je přesně o čem jsem se bavil. Já vyjedu zpoza rohu, se dělem do strany, dám ránu. Mám krytou tu kulometnou věžičku, takhle tady. A jelikož je to ATčko stokový, tak mě neprobije, protože jsem uhloval ještě ten spodní plát. Takže tak to by mělo probíhat vaše píkování s tímto strojem. A ne jinak. Tento stroj má dost jednoznačný playstyle. Prostě se uhlujte, využívejte odměr toho děla a dopadnete dobře. Vykašlu se na to ATčko, protože už je na ránu a já bych si rád ještě dal full damage ránu do toho ISka. Vidíte, že nemusím moc vyjíždět, stačí vjet malinko a díky tomu odměru na to ISko prostě můžu. Dám mu ránu a 2200 damage doma. Otázka je, jestli stihnu přebít. To ISko teďka frontálně nemůže dělat vůbec nic. Bohužel sami ho vyžrala. Ale docela pěkná bitva, slušná ukázka toho, jak s tímto strojem hrát. Jak využívat ten 30 stupňový odměr toho děla. 2300 damage, 72 výdělek po odečtení všech nákladů, potom 43 tisíc. Jdeme do další bitvy rovnou. Já jsem s tím strojem ještě nebyl v osmičkách, takže nedokážu posoudit, jak moc špatný si troufám říct v těch osmičkách bude. Každopádně v sedmičkách a v šestkách je to plně konkurenceschopný tank a i navzdory tomu, jak je pomalej, tak má prostě nějaký fun faktor. Má fun faktor toho, že takovýmhle matchmakingu, když zůstanete proti 1357 nebo těm šestkám, ten Kolobanov přijde prostě. Díky tomu odměru je sranda výjíždět úplně nesmyslně zpoza rohu a moc na úplně nesmyslní rány. Protože
když dáte dělo takhle do strany a jedete rovně, tak můžete střílet. Můžete střílet strašně, strašně moc do stran. A další výhoda je, že když otáčíte podvozkem, tak se vám rozměřuje dělo mnohem víc, než když otáčíte pouze dělem. A díky tomu, jak máte velký odměr toho děla, tak nemusíte tolik otáčet tím podvozkem, logicky. Takže to je určitě dobrý, tady jsem možná trefil ten šutr. A já vám tady ukážu tu dost špatnou depresi. 4,5 stupně, vypadá to, jako bych to dělo vůbec neměl sklopený. Mám ho sklopený, ale dost málo. Jak toto dělo je velmi podobný, co má právě tamhle T29. Nicméně s menší penetrací, ale on se svýma 192 mm nemá bohužel úplně problémy penetrovat. Tady mě cinklo, což je dobrý. Tak já teďka nebudu nikam úplně spěchat. Tamhle Gravedigger, když se k němu otočím předkem, tak by měl mít docela problémy. Pokusím se nějak naúhlovat správně. Snažím se neukazovat ty kulometné věžičky, protože to je vážně masivní weak spot. Přesně průměr do Gravediggera. No a vidíme, že nastává problém, metka nás berou ze strany, to znamená, že co my teďka musíme udělat, je, že musíme pushnout tuhletu stranu. Bohužel my nemáme map control, což je velký problém, takže mým úkolem nespíš bude udržet celý tenhle ten flank. Že ránu SUčku, tohle byla vykřičníková rána, 388 je maximální roll, který můžete s tímto dělem dát na základní munici. Churchill stojí. Tam teda ráno, už prohráváme 0-2 a tady přede mnou je teďka ještě spoustu nepřátel. Takže co udělám? Natočím se k té T29, která mi dá bohužel ráno, já ji bouncuju na spodek, to je dost špatný. Najdu si tak, aby na mě nemohli tamhle ze strany a budu doufat, že ho ustřílem dřív než on mě. Budu se mrcasit ze strany na stranu, bohužel tohle to je špatné. Já jestli si teďka nerolnu opravdu hodně, tak bohužel si mě asi... Super, teďka mě bouncnul, že já mu dám ránu. Měl bych nabít rychleji než on, což teďka bude dost zásadní, jestli se mi to povede nebo ne. Jo, on mě cinknul, dobrý. Tak, a Gravedigger. Teď se k němu musím facehugnout, aby mi nemohl zaměřit na weak spot. Bohužel už jsou ze všech stran a v této bitvě jsem bohužel... tu pravou stranu držel úplně sám a zbylých 6 tanků umřelo tadyhle v těch dunách, takže to nebyla úplně nejlepší týmová gameplay, kterou jste mohli vidět, ale držel jsem se tam docela dlouho a nebýt pancíře tohoto stroje, tak už jsem dávno mrtvej. Takže zase podle mě docela hezká ukázka. Kdyby kluci hráli trošku chytřeji, tak to mohla být klidně výhra. Ta husa teďka má to Gravediggera na ránu, bohužel k němu stojí bokem, zabíjí ho, což je super. A teďka kdyby se ta husa, kdyby neukazovala bok věže tomu SUčku, tak je to ještě vyhratelný. Nevím proč teďka střílel, když už bylo to SUčko dávno zajetý. Můžeme se pak podívat schválně pak na statistiky tohoto hráče. Podle mě mu ta husa spadla z bedny prostě a hrál s ní. Každopádně opět 2300 damage, vidíte, že opět legendární nacinkaný poškození, což s tím dostrem budete mít velmi často. 45, 39, 53, 42, 52, 42. Jo, tomuhle hráči to padlo z bedny, ale má málo bitev, ještě se tu hru učí, takže mu to nemějme úplně za zlý, mít za 1700 bitev. 1300 na desítce není úplně špatný. Takže doufejme, že se tento hráč lepší. Jdeme do další bitvy. Stále tak nějak doufám, že nám padne nějaký Himmelsdorf nebo Middleburg. Námořní hranice zrovna není úplně dobrá mapa, poněvadž je hodně otevřená a není tam moc míst, kde se dá píkovat právě přes odměr toho děla. Nicméně i tak tady zkusím něco zahrát. Pojedu dolů. Pojedu doprava, pojedu sem někde do těchto míst a uvidíme, zdali zde budu schopen něco vyvést nepřátelskému týmu. Tak, odpočet nám končí, můj tank se rozjíždí se na závratných 29 km v hodině. Ta maximálka, vidíte, že ujíždíme tomu Emilovi, což je fajn. Šturer Emil je extrémně pomalej, kdyby Šturer Emil jezdil nějakých 40 za hodinu, nebo aspoň 35, nebo aspoň 30,
tak rozhodně není tak strašně špatný, jak je, protože Sturer Emil má naprosto bezkonkurenční dělo na svém týru. Je to sedmička, má desítkový dělo, 12 stupňů deprese, což je extrémně moc, bohužel, to je všechno, co ten stroj má. Tak, zatím tady žádný nepřítel se nevyskytuje. Pojedu dál, tamhle se už spadly hevinky. Takže já si tady svým pomalým šnečím tempem se dostanu na pozici. Hečko do špice. Husa mě cinkla, špic mě cinkl. Já se nebudu opravovat, poněvadž stihnu opravit dřív, než nepřátelé nabijou. Bohužel na tu husu zepředu budu muset střílet goldy. Budu muset střílet goldy, jinak to asi nepůjde. Husa nestřílela do mě, což je pozitivní. Špic teďka skoro umřel na zápal. Husa je velký problém, protože ten stroj má strašně troll pancíř a víte, že ani 220 mm úplně nestačí. Ovšem teďka doufal, že ho stihnu probít na tu část, kterou si negoval tím, že vyjel na tu skalku. Tak mu zkusím zaimit na kopulku, bohužel asi ani to neprojde. Takže Husa je extrémní nepřítel pro tento stroj. Já jsem celou dobu žil v domnění, že tento stroj má totožní dělo jako T29 a T32. Kdyby tento stroj měl dělo z T29, minimálně co se týče penetrace, to znamená 200 mm, to jsem udělal špatně, to znamená nějakých 200 mm pene. Já jsem si nevšiml týká dvojky, moje chyba, zahrál jsem to hodně špatně, bohužel s tím nic neudělám. Chyběl mi map awareness, byl jsem moc zakecaný a nesoustředil jsem se na dění kolem mě. Každopádně, abych dokončil myšlenku, kdyby tento stroj měl lepší průbojnost, tak by to byla taky úplně jiná písnička, protože opravdu těch 180, asi jedna, kolik to má na APčku, stačí na většinu sedmiček, většinu. Těch 220 na goldu už je někdy fakt problém proti těm líp opancéřovaným tankům. Koenig Tiger vám bude dělat problém, 8 ISK vám budou dělat problém, ani se nebavím třeba o Levovi, který zepředu bude fakt extrémně těžce penetrovatelný. To samý TDčkový VZ, to taky bude těžký oříšek. A tady ty ta deprese toho Emila, to je fakt to je tak krásničko, že ten stroj nemá nic navíc. Je to, Emil je hodně luxusní stroj. Takže tento stroj takový je slušný, je svým způsobem zábavný, když pochopíte, jak ho hrát, tak bude schopný hodně podržet. Ovšem počítejte s tím, že pokud potkáte osmičky, vidíte, že v této bitvě si mě rozebrali jak nic, ale bylo to hlavně mou chybou. Ale proti osmičkám můžete hrát sebe líp, můžete sebe líp uhlovat a prostě tam vám ten pancíř už nominálně nestačí na to, abyste efektivně cinkali, takže to je dost velká nevýhoda, ale kdyby měl ten tank všechno, tak by byl OP. Ten tank, jak si mi zmiňoval, není dělaný na to, aby jste prostě jezdili se sedmičkou a zabíjeli každou osmičku. Tento stroj od toho, abyste šikanovali Cromwelly a komety a tygry, který budou mít problém vás probít, ale proti třeba Huse, která má právě dělo z T29, nepletuli se, tak ta jeho nominální penetrace je už natolik vysoká, že on vás prostě probije. Nás probije, s goldem vás probije kamkoliv zepředu, s APčkem, s trošku větším penerolem, takže je to takový kontroverzní ten tank. Nevím, co to ISK dělá, kdyby se hrozil na to Hellcata, tak ho zabije. Naštěstí, teďka Hellcata udělal chybu, píknul moc ISK. Dal Rashagan a trefil snapshot z otočky. Takže tak, tady úplně tragická bitva, 600 damage to. Tahle ta bitva se nestala, já jsem nikdy nezahrál. 4 rány jsem ocinkal, takhle to opravdu nemá vypadat. Takže tak. Tak jo, to by asi bylo, toto video už má půl hodiny, tak už to nebudeme asi dále protahovat. Doufám, že jsem vám o tomto stroji řekl něco, co jste nevěděli, případně, že vám pomůžu se rozhodnout, zdali tento stroj koupit či nikoliv. Já vám moc děkuji za sledování, pokud se vám video líbilo, můžete dát tomuto videu like, můžete taky odebírat můj kanál, aby vám neunikla další videa z mé tvorby.
Taky nezapomeňte kliknout na zvoneček vedle tlačítko odebírat, aby vám přišla notifikace, kdykoliv nahodím nové video nebo zapnu livestream, takže určitě doporučuji. Nyní vám teďka na obrazovce, pokud na to nezapomenu, což jakože doufám, že nezapomenu, máte odkaz na recenzi na Revolorisečko a rovnou i na jeden replay s Revolorisečkem, takže pokud přemýšlíte o nějaký nový prémiový osmičce, máte tady materiál. Tak jo, já jsem Xero, děkuju za sledování, mějte se moc hezky a ahoj.